z nějakého dramatu, jako bych chtěl říct, já jsem Ozymandias, král králů, hleďte na mé dílo a zoufejte si. Možná, že je to opravdu herec. A na to nemá dostatečně výrazný obličej. A ten nos, no, jako babulku. Nikdo nemá smysl pro drama jako já, kahau nosatý. Dneska mám svůj den. Debí z účtárny se mnou půjde na rande, mám prostě kliku. A nebo nemám? Takže papírový šnoptychly, eukalyptový čaj, med, čichací sůl, křížovky, teploměr, aspirin, ale že má rýmu jako trám. A ještě něco, tam mě zabije. Aha, turistů, jednoho turistu. Běž. Forrest Gump je můj nejoblíbenější film. Freak out, you freak, says she. Freak out. 625, 626, 627, 628, Pane učiteli, kolik je hodin? je 15:56. 57, 58, 59. Holomci. Raz, dva, tři, čtyři. Čerstvé ryby, kupte si čerstvé ryby. Jednu si vezmu. Je vaše, pane, to byla poslední, 5 euro, pane. Já si zapomněl peněženku, přinesu to příště. Jo, to ti tak věřím. To byl mejdan. Dobrý večer, pane. Byl jste něco před jízdou? Ne, strážníku, jen krapítek vody v tom, jak se to sakra jmenuje. U leknínu. To je nějaký výčep? Ne, to je tuňka s leknínama. Pan je vtipálek. Ne, to bych si nedovolil. Dobrá. Poprosím vás, abyste se dotknul pravou rukou nosu. Jo, to zvládnu, žádný problém. To byl nos a to levý břicho. Já jsem nějaký nacpaný. Pravou rukou, pane. Jo, tak pravou. No jasně, tady mám nos. Jestli už je to všechno, tak bych pomalu jel. Mohl byste se prosím ještě dotknout nosu zadníma nohama? Čímže? Zadníma nohama. Čímže? Zadníma nohama. A čímže to? Zadníma nohama. To nezvládnu ani za střízliva. Jasně, to jsem si myslel. Takže váš řidičák pofrem. To nemůže být budík. Nebo jo? Vůbec se mi nechce vstát. Jsem úplně hotový. A trochu jsem se nevyspal. Mám pocit, jako bych šel spát před chvilkou. A ještě chvilinku. 5 minutek. Jo, na chvilku zavřu oči, to mě postaví na nohy. Jedno nechám otevřený, abych zase neusnul. Ještě, že se dneska nemusím holit. Když tak řeknu, že se nechávám zarůst. Nemůžeš ten kravál vypnout! Díky. A ta dnešní posedlost celebritami. Za mých mladých let musela mít myš talent, když chtěla prorazit. Když otevřete bulvár a vidíte tam ty rychlokvašky, dělá se vám zle. Dneska stačí, když se necháte zavřít do vily, tam se chováte jako magor a hups, národ vás obdivuje. Nebo ty různý superstar, no hrůza. To my se museli vypracovat od píky. Skutečně. Promiňte, s dovolením. Pardon. To je situace. Prosím, za prominutí, ale rád bych prošel. Jistě, jen račte. Promiňte, je mi to trapné. No, a obávám se, že jste mě převrátil. To mě strašně mrzí, omlouvám se. No, snad to pokryje vaše pojistka. Promiňte, já jsem se vám představil? Ne. V tom případě s Bohem. Toho si jednou pošlu pro smrt. Zapomněl toaleťák i vajíčka. A samozřejmě turistu. Jako by nevěděl, že chci dneska vařit turistický risotto.
Maminka mi dobře radila, když říkala, ať si toho ňoumu neberu. Ale poslechla jsem ji? Ne. Nemůžeš ten kravál vypnout? Díky. Pane, mohu se na něco zeptat? Jo, tak ty si myslíš, že si sem jen tak přijdeš a odvedeš si mou jedinou dceru? Ne, víte, pane, já bych... Chceš-li její ruku, musí se mnou utkat v boji. Počkejte. Pojď sem, ukaž je v tobě kustáka. Ale já se přišel zeptat, jestli nechcete zateplit hnízdo. A to si myslíš, že ti se zobnu? Tu máš ty kasalo! Táti, je mi 38 a jsem na ocet jen kvůli tobě. Tohle je první, který u nás zazvonil sám od sebe. Chci mu snášet vejce, miluju ho. Kdybyste snad změnil názor, nechal jsem vám ve dveřích vizitku. A už zase. Víte, pane doktore, moje dominantní matka na mě měla v dětství nezvratný vliv. Aha. A čím déle k vám chodím, tím víc mám za to, že to byla především ona, koho můžu vinit za své podivínské chování a nefunkční milostné vztahy. Výborně, pane Thompsone. Děláte pokroky, mám z vás radost. Ano, ale bez vaší expertní analýzy bych to nezvládl, pane doktore. Jste až příliš laskav. Náš čas vypršel, pane Thompsone. Příští týden si rozebereme rozpad vašeho druhého manželství. V mezičase byste pro mě mohl něco udělat. Ano. Ven s tím, doktore. Mohl byste... Poslouchám vás. Máte doma trenýrky? Ano. A mohl byste je nosit? Tak jo. Ale no tak byli. Všichni jdou do školy, podívej, buď statečný hoch. Ne, mami, mám strach. Ale děti, je to tvůj první den školy, měl bys si to užít, najdeš si nové kamarády. Já nechci kamarády, mám tebe. Ale no tak, nemůžeš přece celý život žít v mém zobáku. Někdy musíš vyletět z hnízda. Mami, prosím. Ne, vylez, to zvládneš. Nezvládnu. Všichni ve škole mě budou nenávidět a za zády mě budou pomlouvat. Budou říkat, že smrdím a že ti lezu krkem. Ale ty musíš do školy. A proč musím? Abys byl chytřejší než tatínek. Přistupte blíže, dámy, přistupte blíže. Vánoce se kvapem blíží, zbývá pouhých 6 měsíců a strýček Tony pro vás má nabídku, která vloudí slzu do oka nejednomu paviánovi. Je to ideální dárek pro vašeho lidopa. Tyto hodinky... Sakra, natahou se nebo jsou na baterku? Ten kram zas nejde. Už jdou. Tyto hodinky jsou stělesněný luxus a spolehlivost. Nejsou švýcarské, ani francouzské, nejsou ani italské. Jsou velšské. Ze země, kde vymysleli čas. A teď cena. Nechci ani 40 banánů, nechci ani 30 banánů, nechci ani 20 banánů. Počkat, 20 banánů chci. Koupí je někdo? Tady já si jedny vezmu. Ano, kupuju, já beru 2. Karle, přistav dodávku. To je něco, nepřestávej. Necítíš rybinu? Jo, někdo si krknul. No jo. I to se stane. Kdo chce orla být, hůl si vždycky najde. Mně se můj účes líbí. Tak co, nikdo se nepřidá? To svod! Nemůžeš tu krásnou hudbu zesílit. Je tak melodická. Mám to. Co zas? Další filmový trhák. Je, super, filmový trháky miluju. Kam na ty nápady chodí? Jenom já jsem mohl vymyslet něco tak rafinovaného. Netopíři, kteří se umí transformovat, a teď se podržte, do dopravních prostředků. Do aut, kamionů, helikoptér. A letadel. A letadel, ten nápad ti přiznám, Gary. Jo. A nemenuje se jedno z těch aut Optimus Prime? Ne, budeš se muset víc snažit, jestli chceš prorazit do mýho trháku. Ne. Optimus Prime je postava z Transformerů. Tak se bude jmenovat můj film. Transformers, maskovaní rabati. Cože, říkal jsi rabati? Jo. Nemůžeš si změnit 2 písmenka v názvu a natočit stejný film? Jo, tak to vykládej mému právníkovi. Ty nemáš právníka. Ale mám, Gary mi ho dělá. Jo, dělám. Ale vždyť Gary neví opravu ani ně, proč zrovna on? Můj klient odmítá odpovídat na další otázky. No jo, ale... Bez komentáře. Hele, přestaň. Zamítá se.
Transformers skrývají svou tvář. S touhle znělkou bychom mohli mít problém. A závodníci se sedli z kol a vrhají se do vody. Jako první se brodí Tommy Kuten, bývalý držitel světového rekordu. Postupuje neúnavně vpřed, ale na záda mu dýchá australský borec Colin Starkey. Hoho, tady je sám velký Bill Whitehurst, který k údivu diváků nese zraněného Shona Sidhursta. To je sportovní duch. Přesně tohle sportovní chování dělá z kahou nosatých populární sportovce. V pátek večer jsem byl v baru u mušle a potkal jsem tam jednu chobotnici. Ta měla teda nohy a navíc 8. Tak jsem na ní mrknul a zdálo se, že ji mám na háku. Ale pak jsem si musel odskočit a když jsem se vrátil, byla ta tam. Zbyl po ní jen oblaký kousku. Ale co? V moři je potvor. Já osobně věřím v přirozenou krásu těla. Stačí zdravě jíst, cvičit a žádnou plastiku nepotřebuješ. Koukni na mě, já mám srst krásnou. A to je jen zdravý životní styl a 5krát denně šplch. Ty, že jsi neměla plastiku? Zlatý oči. Ani náhodou. A jak to, že já vypadám jako Glum a přitom jsem o 10 let mladší? Geny, zlato, geny, musíš mít dobrý geny, jinak si v háji. Co tak zíráte? Nechcete si mě vyfotit? Tuhle jsem byl na dražbě starožitnosti. Lidi mě tam očumovali. Fotili si mě, ale nikdo se nezeptal na cenu. Měl jsem pocit, že nestojím ani za zlamanou grešli. A pak přišel jeden odhadce a dlouze si mě prohlížel. Tak mu říkám, nemohl bys mě už sakra ocenit, abych věděl, za kolik se mám prodat, a on jen civěl. Jako vy. Počkat, hopla. Tak a můžeme do ložnice. Dnešní ráno je na běhání jako dělaný. Ale co je to tamhle za mrak, aby nezačalo pršet? Radši se vrátím a budu čučet na bednu, abych nezmok. Úplně je těma přihrávkama rozebrali. Žádný dlouhý nákopy. Valdez to vyhodil na Pujola, ten udělal parádní zpětnou kličku a poslal to na Abidala. Ten to dal z první Kejtovi, který to posunul na Messiho. Andri si zaběh na levý křídlo a hned dostal přesnej pas na nohu. Vrátil to Iniestovi a pak to šlo. Messi, Iniesta, Andri, Messi. Ten to poslal na hlavu Iniestovi, jedna hlavička, druhá hlavička a zpátky na Messiho. Ten to zasek a udělal na metru 2 hráče. Tomu prvnímu šoupnul housle a pak zase krátký přihrávky. Abidal, Iniesta, Keita, Messi a zpátky na Pujola. Ten to dal doleva na Andriho, který to posunul na Messiho. Messi dozadu na Keitu, Keita. No. Jo, můžeš se uklidnit. My to viděli. Vy jste to viděli? To máte štígro, já to slyšel jen v rádiu. České znění připravili Jiří Lábus, Petr Rychlý, Jan Vondráček, Mojmír Maděrič, Ivo Novák, Pavel Tesař, Petra Jindrová, Tereza Bevarová, Ludmila Molinová, Tomáš Borůvka, Vojtěch Kostiha, Eva Maxová, Eliška Feklová, Josef Kušnír, Vojtěch Svoboda, Aleš Ulm, Martin Kopřiva a Zdeněk Štěpán. Vyrobila Česká televize 2010.